Hej, toto, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Staro, vítám vás u dalšího videa a tady to video už někteří z vás možná čekáte protože jsem uh, o tomhletom stroji respektive jsem na streamech hrál tenhle stroj a říkal jsem, že na ně bude videjko po tom, co se povedly dvě bitvy na streamu a dneska se podíváme na stroj IS-8 uh, IS-8, myslím si, že na ní jako separátní replay uh, žádný nemám, nemám na ní ani recenzi takže já tady to videjko pojmu jako takovou polorecenzi na ten stroj, řekneme si o něm nějaký zajímavosti, nějaký věci ohledně pancíře, což je docela jako zajímavá část tady toho tanku. No a ukážeme si dvě, dvě m bitvy, které byly schodou náhod zahraný po sobě na streamech. Kdo nevěří, tak se můžete podívat na ty streamy. Takže je to takový cool. Tady to video se jmenuje nejlepší metko z linie, a to proto, že IS-8 prostě není těžký tank. IS-8 je... A myslím si, že se tady na tom většinově shodneme. Můžeme klidně v komentářích potom rozvíst nějakou debatu uh, o tom, jak si myslíte, že by měla IS-8 být hrána playstylově. A za, za mě to je prostě uh, fakt metko. Vy s tou pohyblivostí máte třeba například větší maximálku, nepletuli se, než devítkový petn na což se můžeme hnedka podívat, ale to myslím si, že Pet má 48. Pet má 48 a je z osmice, tak má, já myslím, 55 nebo, nebo 50. Prostě vy, jste, vy máte větší maximálku než některý devítkový metka. Samozřejmě nemáte takovou obratnost, tak rychle se netočíte, ale to vůbec nevadí. Plus přece jenom jste hevina, to znamená, že máte nějaký pancíř. Co se pancíře tady toho tanku týče, tak Proti osmičkám v podstatě ten armor už zase jako tolik nefunguje. T, t, ten vrchní plát proti, proti třeba osmičkovým metkům ještě samozřejmě jo. vané je weak spot, ale jakmile jste v desítkách, tak v podstatě nic s váma nemá problém. Kolikrát ani jsem takhle přímo přímo vedle mantletu. Weakspot samozřejmě tady nahoře na vršku na střeše. Pak weakspot tadyhle tenhle ten, tenhle ten hatch, ten periskop nebo co to tady je. Uh, samozřejmě, jak se malinko takhle nauhlete bokem, tak negujete pancíř vlastně celý tady té části a uh, to není jako úplně něco, co chcete. Uh, čím je ale IS-8 naprosto proslavená, tak je tadyhle Tadle ta fialová část, což je slavný Stalinium Armor, uh, je to tím, že vidíte, že to je Space Armor. Ten pancíř je vlastně takhle, jakože takhle, a, a, a je tady ještě, no prostě, Tady je obrovský úhel. A uh, vidíte, že když stojíte víceméně takhle na kolmo, uh, koukáte na bok IS8, tak je tady nějakých 200-210 mm. Uh, což jako si říkáte, že. Nebo častokrát lidi, když třeba se koukají na armor toho tanku, tak tady vidí třeba jenom nějaký 210 a říkají si, no tak jako to není zas tak strašně moc. Jenomže ono stačí, když máte malinko vyšší tank nebo se ta IS-8 malinko nějak třeba naklopí přes nějaký terén, přes nějakou nerovnost, a takhle se malinko se jenom jako zvednete. A najednou, hej, ten bok, což je docela jako velká plocha, a je to stalinium, což je prostě magnet na ty náboje, takže většina ran do boku je se právě na ty nejvíc na části, a najednou tady je 280. Když máte třeba mauze, s kterým byste koukali na IS-8, řekněme, z takové vejšky, a trefíte to, tak to je prostě autobounce a uh, dokáže to strašně, strašně dobře trolit. Díky tomu Space Armoru se dá je 8 samozřejmě hrát i na reverzní sidescrap uh, Musíte to hrát jako docela opatrně, nesmíte to přeúhlovat, ale tady uh, tenhle ten bok má potom docela, docela velký úhel. Musíte si dát pozor, ale na tady tu štikovou část, uh, ale vidíte, že tady prostě kdekoliv jinde tu bude potom autobounce. Takže toliko k armoru IS 8. dělo M62, T2, 420 Alpha, 258 pene AP, 340 DT, což je úplně super, to dělá naprosto peckový. nabíte s, tím setupem, který tam mám necelých 10 vteřin. setup, setup, setupu si se řekneme za chviličku. To dělo na to, že to je jako 122 ruská, hevinová, tak ten gun handling je docela v pohodě, Přijdeme, uh, neměl jsem s tím problém. Problém je trošku 5 stupňů gun Deprese, ale tak to s tím se hod musíte nějak smířit. Uh, co se v vybavení týče, doporučil bych něco tohle tohleto na ten gun handling, samozřejmě nabiják, kalibrovky nejsou zapotřebí, mám tady vylepšený moduly kvůli, kvůli, uh, kvůli AMU, protože prostě IS-8 známe, lepší hábka, odolnost, vylepšenou optiku, akcel akcelerátor a systém doručení, Uh, Ammo tam nějak takhle, máte jen 30 kusů munice, takže s tím, rád, rád bych tam vozil víc heček, protože máte samozřejmě krásný heček s 500 alfou, ale prostě to není úplně ono, uh, ke všemu ty hečka mají ještě docela slušnou 68mm pene, takže dají daj si ty hečka docela efektivně používat, ale použil to nedovoluje. Ten, ta amokapacita, jich tam vozit víc. A zásoby, uh, takový univerzál, něco na pohyblivost, něco na obecný combat factor tanku a pak něco na odolnost. Protože to je prostě ruská hevina, která dostala amoreky. A uh, to by bylo asi dost kecání uh, o is 8 a Podíváme se tady na dvě bitvy. Uh, já jsem říkal, že jsou hran po sobě a oni jsou, ale nej, nejsou hrany jakože jedna a druhá, ale prostě jsem umřel s nějakým tankem na streamu, který se mainil. Tak jsem zahrál i ES8, a pak se to stalo ještě jednou. Takže se podíváme nejdřív na tu první bitvu, na tu New Bay. Tímhle zdravím Hoga, který se na toto video určitě těší, protože o něm mluví furt, na streamě, když je, když je u mě v chatu. A protože tahle bitva byla hraná ze streamu, kde jsem hrál čety se členama, takže pokud máte zájem se se mnou někdy zahrát, tak dvakrát do mě dělám takhle. Čety se členama, případně členský tank requesty, Takže pokud máte zájem, odkaz na členství je v popisu videa. A tady to bude úplně krásně ukázka všech těch, všech, všech těch silných vlastností toho tanku. Tady vidíte, že jsem měl ještě teda. Ne, neměl jsem kamo drtivý dopad, který se teďka dávám na tanky z mýmu, protože to je takový hrozně škaredý kamo, Ale vidíte, že já. Vy, teďka využiju třeba toho, že jsem hevina, která má aspoň pancíř, na který se musí aspoň trošku mířit a využiju pohyblivosti a dostanu se sem agresivně do toho, do, do toho parku, kde jsem tady krásně, krásně stihl uh, nastřel grilla. Uh, dávám mu ránu, uh, hezky detrek, takže on musel vejsnout opravy, nahazuju adro a uh, budu se snažit dát hečko do té wafle. On měl bohužel vložku, takže jenom 390, takže Tadyhle, bohužel, hold prostě vždycky tou první ranou zkusíte, jestli, jestli mají ty německý nebo britský TDčka vložku. A pak už střídíte APčka nebo nebo H podle výsledku. No, vidíte, že mě tady en enemy dvakrát bounce do věže. Já jakmile tady odzumuju, tady mi ta wafla úplně nesmyslně píkla. Vykřičník za 525 je úplně krásný. Můžeme se podívat uh, kam mě bouncely a to je přesně. Ta při, úplně ideální pozice, kde chcete IS-8 hrát. Já jsem tady, uh, je vidět v podstatě jenom věžička, kam mě bouncely prostě, protože to byl úhel. No a pak jsem píkl trošku tady uh, tou vnější str stranou týštiky, tady tadyhle bouncila druhá rána. Takže on fakt jako IS-8 je jedno z nejlepších devítkových medek. I když to je hevina, tak prostě IS-8 je jedno z nejlepších devítkových medek. Bohužel tady jsem tu. Vafli uh, chtěl flickshotnout, nepovedlo se mi to, myslím, se škoda, ale uh, doufám, že svou chybu napravím co nejdřív. A uh, budu tady teďka si zkoušet najít, uh, hledat pozičku na to myšna. Tady v tom parku se tady na těch kopečkách dá krásně hledat právě rány uh, na různé výxputy tanků. A vidím tady vafli. Koukám, že se mi to trošku laguje docela, což je takový nepříjemný. A tady jsem bohužel uh, dostal první damage. Je, ještě mě k tomu zařval, myslím, velitel. Takže to bylo trošku škoda, ale už teďka mám tisíce damage. Hogo dopíná tu wafli konečně, která měla být mrtvá už dávno. A uh, já si teďka dojedu pro toho, pro toho grilla. Uh, teďka jsem se dostal do takový nepříjemný pozice, protože jsem na openu, kouká na mě Emil, kouká na mě Bat. Uh, je tady mission a je tu grill, takže já teďka jsem, musím dostat pryč z toho openu, naštěstí uh, Grill dostal zhečkováno, teda Emil dostal zhečkováno od Grill za Lito, uh, čímž mi zachránil spoustu HPček a já si tady můžu dát krásný high roll za 505 do toho myšna. No a můžu tady klidně pušovat, já mám za, chvíli, za chviličku nabito, s tím adrenalinem je to DPM jako opravdu jako pěkný. Máte nějaký 2600 základů, s adrem se dostáváte ke 3000, což je, což je jako dostačující. A o, já si tady teďka snažím najít ránu na toho grilla, o, což se mi daří, na soustřel tady s hogem dopínáme toho grilla, no a já už mám jeden kill, 4300 damage. A ještě mají ve hře nějaký HP, takže já se pokusím si tady ještě něco urvat. A tady jsem asi se neměl zdržovat tady dle respektive před aimením těch nájezdů a měl jsem rovnou jet, ztratil jsem tím teďka trošku nějaký čas. Deathstara tady dala drive by tomu Sheridanovi prostě za 740. A my jsme se tady s Hogem teďka rozjeli na to Bata. Takže Bat dostal velmi nepříjemně znerfeno. A koukám, že náš tým a enemy tým se flamí v chatu. Přesně, je jeden z důvodů, proč mám vyplay in-game chat, protože to je kancíř. No, a mám už dva kily, 4800 damage. A zatím teda víceméně tady v této tý bitvě předvádím metkoidní gameplay. Uh, mi přijde, sice jsem hrál he, jako he, heavy flank, ale uh, já, i když ten tank hraju, tak opravdu mám pocit, že to je prostě středák a hraje se mi s tím strašně dobře. Tady jsem zkoušel ránu na to prase, jestli mi náhodou nepomůže RNG tím, že bych jakoby netrefil střed kruhu, kdybych trefil kopuli toho prase, to, což se nepovedlo. A tady tadyhle já se pokusím ještě si urvat nějaký damage, Případně případně killshot, bohužel tadyhle jsem prodal tady tu ránu. Což byla samozřejmě chyba, o tom, o tom žádná, ale to prase mě nechalo nabít. já si tady Opatrně už zkusím dát ten kill, což se mi povedlo a bohužel bohu, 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 se stalo to, co se mi poslední dobou stává na streamě fakt, fakt často, že jsme se zabili navzájem s Enemákem. Uh, což byla trošku škoda, přišel jsem o nějaký expy, ale bylo to 5000, damage, tři kily, něco naboucováno a já si myslím, že je pěkná ukázka IS-8. IS uh, měli jsme bratr ve zbrani, respektive bratr ve zbrani ne, zásaďák, bratr ve zbrani jsme měli, jsme měli, kdybych neumřel, za což se omlouvám Hogovy, sorry, sorry. A High Calibr, myslím si, že je docela, docela, docela pěkná, pěkná hra. Uh, druhá bitva byla na Rockfieldu uh, a bylo to opět uh, s nějakým členem v četě, protože tady ten tank jsem vlastně hrál, když uh, členové pikovali devítku, nějaký devítkový tank, tak já jsem k ním bral na tomhle streamu IS, I, IS-8. A Rockfield, uh, Toonmate má Emila. A tadyhle je v podstatě jenom. Tadyhle budu hrát úplně stejně, jako by se měl metko. Pojedu pojedu dolů. Uvidíte, uh, jak se tady velmi rychle dostanu na tu pozici. Ty uh, se koukáte teďka na tu rychlost. Tak už v podstatě teďka jsem na maximálce a 50 a předjíždím úplně všechny z našeho týmu. A jsem, když na, na to tak ta, ta koukám, tak reálně jako nejrychlejší, kromě té 120 -tky z toho našeho týmu. Uh, Četráž teda solo jede nahoru, což. Uh, nevím proč dělal, uh, ale nakonec uvidíte, že, nakonec uvidíte, že to dopadne dobře. Uh, první rána tady do Aliena, bohužel volně byl na tu věž, nebo možná i na vrchní plát, ale moje první rána byla za 515 high roll, což bylo úplně super. Uh, bohužel jsem tady dostal druhou ránu, něco jsem i obamcoval, ale uh, hlavně já jsem bamcoval toho Conquerora, což bylo docela, docela nemilé to bylo. No a KV4, um, tadyhle přichází na řadu moje silný 340 kový hity a KV4, já bych ji pravděpodobně probíjel i těma AP-čkama, ale uh, KV4 prostě víte, že dokáže hrozně trolit. No a teďka jsem si všiml, že na mýho čitaře jedou dva tanky, jede na něj Fercek, kterýho jsme teďka na soustřel trekli, dal mu půlku AP dolů, ale dropla tam na něj bohužel uh, i ta IS6. Takže já se, já se, teďka snažím mu pomoct, bo, Píknu jsem kvůli tomu tadyhle i před to Conqueror dostal jsem ránu. Ale já jsem teďka potřeboval rychle jet pomoct uh, tomu tomu čitaři. Povedlo se mi tady zabít toho Ferdu a musím si dávat pozor, ať mi na záda nemůže střílet uh, ten Conqueror, protože si nemůžu dovolit ztrácet další hápka. A já jsem tady uh, tím, jak jsem musel zajíždět před tím Conquerorem, tak jsem bohužel nemohl tomu čitaři už nějak pomoci. Já kdybych tam najel, tak bych neměl žádnou pozici a. a jako ničemu by to bohužel nepomohlo. Takže tady jsem uh, pro dobro té bitvy musel bohužel nechat umřít četaře. Ale naštěstí se mi to povede úplně, úplně ještě neprodle. Tady bohužel jsem teda, <laughs> do, tady jsem tu ránu od toho Konga bohužel stejně dostal. Naštěstí jsem mu tu ránu aspoň vrátil. A já jsem v teďka takový docela dobrý pozici na něj, že uh, no i když. Von byl jakoby v lepší pozici, protože měl high ground, ale prostě na mě nemířil, takže jsem mu mohl zkusit dát ráno. A teďka, když jsem si všiml, že ten Conqueror mě úplně přestal řešit, tak jsem si řekl, že potřebuji tady vyřešit ty heviny. Takže IS-6 na mantlet APčkem, uh, prostě is šestka. A jeden na mě ta S75, která má docela skoro full HP. Tady, já jsem tady, bohužel, jsem nečekal, že se zastaví, takže jsem ho trekl jenom na, vní, na vnější, vnější bez demiče. Ale teďka prostě si tady uvidíte v praxi, proč je IS-8 tak dobrý devítkový <laughs> metko, protože dobře, tohle ne se nedá považovat úplně za obtočení, ale víte, víte co tím myslím, díky té pohyblivosti jsem tady teďka mohl obehrát tu S75, no a už mám 3 kily, 3900 damage, a uh, ještě tady mají Kongo na pěti stovkách a one shot Aliena, takže já se pokusím tady urvat nějaký damage borsik 3D hečka, proč. Uh, Alien, uh, Alien ráno na 15 HP a já si, teď, já si teďka prostě říkám jo, musím zabít toho Aliena, protože on má zásobník a tady díky pohyblivosti se mi povede obtočit to Conquerora a zabít ho. Takže nakonec je z toho Redly Level 5 kg, jenom 4000 damage, ale myslím si, že opět docela hezká ukázka IS-8. Uh, bylo to teda opět MK, válečník, válečník, uh, Redly Red uh, čitář, na to, jak tam rychle umřel, tak, tak, tak uh, svoje, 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 tam udělal, takže... Uh, celkově ten náš tým hrál, hrál až na tu 120, -ku. Která fakt jako měla jednu ránu, tak uh, zahrál aspoň něco. Takže uh, já jsem tam jenom tak jako do, dělal ty dočišťovací práce v podobě těch killů. No, to docela pěkná efektivita střelby, nějaký asi tady byl, takže. Uh, IS-8 v kostce já doufám, že vy, co jste třeba ode mě čekali nebo chtěli, nebo toužili po nějakém videu s IS-8 nebo například uh, na, na IS-8 expíte a potřebujete tak nějaký rady, tak doufám, že vám tady to videjko nějakým způsobem pomohlo pokud jo, tak mi určitě napište do komentářů uh, co si o tom tanku myslíte jestli vám videjko pomohlo a tak dál moc krát děkuju že jste tohleto videjko dokoukali až sem. Pokud se vám videjko líbilo, rozhodně nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud jste tady noví na kanále, tak budu moc rád, když mě začnete odebírat. Kdykoliv můžete změnit názor, ale, ale každý den tady vydávám videjka, který vás něco doufám naučí o hře a každý den streamu, kde můžete pochytit spoustu triků, jak tady světanku Blitz, Blitz hrát, takže budu moc rád, když sabnete. Koukněte do popisu videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy uh, na naše so, sociální komunitní platformy, jako je Discord, Instagram i na TouchGear, takže čekněte to. Děkuji moc rád, že, že jste koukali, uh, napište do komentářů, dal jsem to celý, pokud jste to dali celý a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.